Ještě jedno. No, jak mi fotíš s rouškou a s mobilem v ruce. Ten je krásný. Ona je tady vždy. Kdo? Je tu vždy. Ty nebo já? Ona. Holka. Ona má porek v ruce. Je, no, se dívám. To je sila, že? To má jak člověk. A toho mladého není vidět, že? Nevím. Bude někde schovaný. To je sila, že? Ona tady je vždy tady. To pokaždé se jde na mě, ale zvlášť no, si dala tady kůru. Mňam. Ne, to možná mu princ něco uvařil. On tam má asi jogurt nebo něco v tom, v té dňuře, v tom. On to strká do té dňury furt, no. No, něco tam má dobrého, no. Ty vole, jak je chytra, že? To je sila. Nejde, ona má ani zkusit. Mě by to nenapadlo. Spadlo mu to, ne, už se zasvítalo. To má holky čínské. To má Čínu. Prenzi uvařil kung pao. Ty jo, on je fajn. A co ta druhá tam? Počkej, to nejsi, že? Ty už jsou pryč. Jsi ale není na vrchu ta stimulace. No právě, asi bude jako lepce. Není vidět. Je to zůstav, je opisený. To je nějaká velká. No, ona nebude tak velká, to malá ještě. Však to je mamka. Musíme jít nahoru. Bude to malá, bude vyjít na ruci. Bude tam? Jo, jde. Musíme rychle nahoru.